Jak můžeme vnést víc jiskry a vášně do vztahu? Mnoho žen i mužů se na mě obrací, že jsou vlastně spokojení ve vztahu, ve kterém žijí. Je jim tam dobře, mají svého partnera či partnerku rádi, ale současně jim tam i něco chybí. A to něco je určitá živost, přitažlivost, chuť, no zkrátka vášeň. Stěžují si, že je všechno už takové rutinní a že se odcizili jeden druhému a někdy to přijmou jako fakt, že tak to přece chodí, že když spolu žijeme už nějaký ten pátek, že to tak být musí. No ale někdy jim to vrtá hlavou a říkají si, ale já chci žít. Já chci zase zažívat plnost. Chci se těšit na toho druhého. Chci se cítit žádoucí. Chci mít chuť být jeden s druhým. A někdo si pak posteskne a má pocit, že tohle už ve vztahu nejde znovu zažít. Že to patří jenom do těch začátků a pak to zkrátka vyprchá. Ale já k tomu můžu říct, že to je mýtus, který není pravdivý. A není to ani, že by to bylo souzeno jenom několika vyvoleným, kteří si tak dobře vybrali, že mají spoustu vášně i po mnoha letech. Je to spíš otázka našich životních návyků a toho, co přijmeme za svou novou realitu. Faktem je, že většina vztahů skutečně zaznamená úbytek vášně ve vztahu, úbytek přitažlivosti, a to i páry, které se na sebe na začátku třeba po mnoho měsíců opravdu vyloženě těšily a nemohli se nabažit jeden druhého a nebyla noc, kdyby se nemilovali. No a potom po několika letech už jim je tohle všechno jedno. I když tam někde ve skrytu duše touha po té živosti a vášni je. No a co s tím? Jak už jsem říkala, vášeň není jenom něčím, co by se přihodilo, dělo se to nějakou dobu a pak to jednou provždy zmizelo. Vášeň totiž hodně vzniká z toho, co děláme. Vášeň vzniká z našeho životního stylu i z našeho nastavení. Co jsou to ty ingredience přitažlivosti a vášně? Některé z nich v dlouhodobém vztahu přirozeně jdou do pozadí, protože docela významným startovačem vášně je to, co je pro nás neznámé. A proto mnoho párů v začátcích vztahů zažívají hodně tohoto typu vášně, kdy on či ona jsou pro nás ještě něčím novým. Ještě je nemáme poznané a dokonce ještě je nemáme ani jisté. A tyto elementy nám přináší velkou míru pozornosti. Pozornosti vůči tomu druhému, pozornosti v přítomném okamžiku. A ten druhý je pro nás tajemstvím. Jo. Tajemství je důležitá ingredience přitažlivosti, protože to, co ještě neznáme, to, co je nám skryto, na to jsme zvědaví a to nás přitahuje. A vidíme to i v tak naprosto jednoduchých situacích, jako když třeba někdo natáčí video, jak rozbaluje balíček a my nevíme, co je v tom balíčku uvnitř. A tak jsme tak přirozeně zvědaví a říkáme si, co tam je, co tam bude. A i když je to nesmysl, tak čekáme, co na konci uvidíme. Je to naše přirozená vlastnost. A dalo by se říct, že když jsme si s partnerem noví, jsme na začátku vztahu, tak vlastně také rozbalujeme takový balíček a říkáme si, co ten druhý člověk ještě skrývá. A jsme zvědaví, zvídaví, jsme tam svou plnou pozorností. A tenhle typ přitažlivosti po určité době jde do pozadí, protože ano, my poznáme toho druhého člověka mnohem lépe, i když část toho je iluze. A my si jenom tak myslíme, vždyť já už ho znám, vždyť já už ji znám, a tak začneme být nepozorní, ale každý z nás se v průběhu života vyvíjí. A tak i po 10-20 letech pro nás náš partner může být jednou velkou záhadou i jedním velkým překvapením v mnoha ohledech. Stačí, když zůstaneme vědomí a pozorní. Pak jsou další ingredience té přitažlivosti a to je něco, čemu říkáme polarita. Polarita je, jak to známe z fyziky, mezi plusem a mínusem. Je to ta přitažlivost mezi dvěma póly, kde čím silnější je plus a silnější mínus, tím silnější je přitažlivost. To znamená, čím je každý pól víc jiný, tím více se přitahujeme. A tohle vidíme ve vztazích znovu a znovu. Jak se říká, protiklady se přitahují. Takže když je někdo velký extrovert, pravděpodobně bude ve vztahu s introvertem. A ten introvert se mu bude líbit, ale současně nebude chápat, proč se neprojevuje, proč nemluví, proč sakra neřekne, co potřebuje. A introverta zase fascinuje extrovert a na začátku si říká, wow, on je tak okouzlující, on tak snadno dokáže komunikovat, on s takovou lehkostí vstupuje do různých situací. Ale po čase se z toho také může vyvinout i něco, co vnímáme negativně, jakože nikdy mě nenechá domluvit, pořád mluví jenom on o sobě, já nemám prostor a tak dále. Takže tím můžeme odvodit, že vysoká polarita vytváří i víc třecích ploch. Jo? A velmi silně může být zastoupená polarita i v takové podobě, kdy jeden z partnerů je velmi emocionální a druhý je velmi racionální. A zase ty protiklady se přitahují a jeden potřebuje druhý. Takže je velmi rozumné, abychom vytvořili dvojici, kdy pokud já jsem například ten emocionální partner, tak abych byla ve dvojici s někým, kdo je rozumný a kdo je logický a racionální, protože navzájem se dobře doplňujeme. Ale také si vlivem toho nemusíme úplně rozumět. Takže ten racionální partner se říká, tyjo, proč se projevuje tak divně, proč má furt nějaký ty emoce, to si to nedokáže promyslet, to se nedokáže chovat racionálně. No a naopak, emocionální partner má o tom druhém pocit, že je to studený čumák, že je necitlivý, že se s ním nedá domluvit, že nemá srdce třeba a tak dále. No a to je polarita. Takže polarita je něco, co má i svoje temnější zákoutí. Ta sladká část polarity je, že kromě toho, že se můžeme skvěle doplňovat, když uznáme dary toho druhého a přijmeme, že jsme každý z nás jiný, tak je i to, že ano, ve vztahu máme mnohem víc přitažlivosti. Té fyzické přitažlivosti, kdy naše tělo chce být s tím druhým a chce se s ním potkat. Protože právě na úrovni těla z té polarity můžeme těžit nejvíce. Jo? Kdy je na jedné straně třeba energie, což je zejména v ženském těle, kdy ta žena je tím, kdo se odevzdává, kdo prožívá, kdo cítí. A ten muž, řekněme, je právě tou částí, která tam přináší vědomí, jasnost a pozornost. A čím je jasnější ta pozornost a to vědomí a ta přítomnost, tím více se žena může otevřít a odevzdat, protože on je tam. Naopak, když je partner nepozorný a on je emocionální, tak co to udělá s ženou? Žena stuhne. Jo, když jako žena jsem s mužem, který má pořád nějaké emoce, pořád se mění to, co se v něm odehrává, pořád mění to, co říká, tak mě to velmi přirozeně povede k tomu, že začnu být ostražitá a prostě nepustím věci z ruky. Budu to chtít držet, budu to chtít řídit, budu z toho unavená, ale dáme to alespoň jakž takž pocit jistoty. No a tady můžete tušit, že není úplně výhodné, když například jako žena potřebuji vstupovat víc do toho, kdy jsem třeba já ten, kdo je jasnější, kdo drží strukturu, kdo má věci pod kontrolou, protože je to současně i velmi vyčerpávající. Ale s touhle vztahovou dynamikou se v dnešní době setkáváme velmi často, kdy je žena ten, kdo vlastně vstoupí do té role toho já to vedu, já to řídím, já to hlídám, já se chovám racionálně, i když neúplně, ale snažím se o to, já to držím a určitě se neodevzdám, protože to by mě ohrozilo, to by mě zranilo, protože mám špatné zkušenosti, protože máma má špatné zkušenosti. A tohle nám ve vztazích současně i velmi ubližuje, protože hluboce v sobě my se toužíme odevzdat. My toužíme změknout, my toužíme být v tom plynutí, být jako žena v té pevné mužské náručí ochráněna, ale současně, pokud v sobě máme hodně těch mužských mechanismů a kontroly, tak máme velmi snížené šance, že takového muže potkáme. Protože on pro nás bude takový neviditelný. Ve chvíli, kdy já jsem ten, kdo řídí, tak vlastně nevidím a vytěsním muže, kteří mají určitou ochranitelskou pevnost. A vidím spíš muže, na které se nemůžu tolik spolehnout, a tím pádem se mi ověřuje moje teorie, že to musím držet. No a tuhle dynamiku si ve vztazích pinkáme velmi často. Není to pouze nějaká vrozená vada, je to zkrátka velmi silné nastavení v naší společnosti, kdy jsme zažívali už generace našich rodičů, kteří tento model žili a kteří jedou v tom, že jako žena musím to držet, nemůžu to pustit, do všeho mluvím a přitom toužím to pustit, toužím se odevzdat, ale bojím se, že budu zklamaná. A to je takzvaná opačná polarita, kterou vidíme v naší současné době obrovsky, obrovsky často. Ale zatímco je fajn být i silná, nezávislá, mít svůj život ve svých rukou, tak, a není na tom nic špatného, tak pro oblast vztahu a intimity my potřebujeme kultivovat jinou vlastnost. A já tím neříkám, že bychom měli hned odevzdat svůj rozum a slepě se vrhnout do náruče někomu, koho jsme si ještě ani neotestovali, jestli se na něj můžeme spolehnout a jestli nás udrží. Ale pro tu partnerskou výživu, šťávu a dynamiku je důležité, abychom tuhle kvalitu odevzdání, měkkosti a plynutí dokázali v tom intimním vztahu žít. A to neznamená, že jako žena nemůžu být, já nevím, pracovně angažovaná, chytrá, racionální a výkonná, ale ve vztahu potřebuju určité tyto složky minimálně v těch intimních chvílích odložit a odevzdat se. A tady současně můžeme narážet na to, že třeba žena, která, s tím jsem se opravdu setkala, kdy byla žena, která vlastně tak nějak vplula do role stavby vedoucí, když rekonstruovali penzion a nebyl tam nikdo jiný, kdo by tuto roli zastoupil, tak ona vlastně velmi v sobě stvrdla a zhrubla, protože potřebovala řídit ty chlapíky na té stavbě a snažila se to dělat takovým tím maskulinním způsobem, snažila se být chlapem a vůbec jí to nedělalo dobře. Ona cítila, jak je vyčerpaná, cítila, jak jí to ubližuje i zdravotně. Ale nakonec se jí povedlo se z tohoto cyklu vymanit a opravdu ona zjemněla a začala dělat tance, flow, jógu, jemné věci a opravdu se zjemnila na všech úrovních, ve svém chování, ve svém projevu, ve své tváři, ve svých pohybech. A takže ta transformace byla naprosto viditelná. A její muž zase začal praktikovat věci, které mu dodávaly určitou sílu, stabilitu a pevnost. A tady mířím k dalšímu bodu, že to, co v sobě žijeme, není otázka jenom, jak jsme se narodili, ale je to i otázka toho, co děláme. A pokud chci v sobě podpořit ženskost, a nebo jako muž, mužnost, sílu, pevnost, stabilitu, tak můžeme i zrevidovat, jak žijeme, jakým aktivitám se věnujeme. Jestli jako žena ve svém životě dělám to, co mě uvolňuje a co mi umožňuje zkrátka pustit zodpovědnost, tíhu, pocit závazků a tak dále. A nebo na druhé straně, jestli jako muž v životě dělám aktivity, které mě posilují, zpevňují, dodávají mi opravdu pocit vnitřní síly i vnější síly a vnáší do mého života stabilitu a jasnost. A je to tím pádem ta každodenní aktivita, která podporuje tu či onu kvalitu. Chci zdůraznit, že ve vztahu, pokud chceme mít přitažlivost a vášeň, pokud nechceme žít jenom jako spolubydlící, jako bratr a sestra, tak potřebujeme tyto části v nás kultivovat. My nemůžeme být stejní, nemůžeme být oba jasní, racionální, strukturovaní a současně mít vášnivý sex. A nebo na druhou stranu být oba totálně emotivní a plynoucí, ani to úplně neprospívá té jiskře v intimní oblasti. Potřebujeme být každý jiný. A nemusí to být úplně na všech frontách, neznamená to, že by muž byl jen to a žena jenom ono, ale pro ty chvíle vztahu a intimního setkání, ať už je to intimita srdce anebo intimita těla, tak tyto kvality bývá zajímavé kultivovat. A právě protože vím, jak velmi silné je tohle téma v naší společnosti, tak jsme s mým kolegou Richardem vytvořili kurz, který je zaměřený přesně na toto, který je zaměřený na kultivaci, trénink a prohlubování toho, co to znamená žít ty ženské kvality, co to znamená žít ty mužské kvality a jak se to navzájem může doplňovat. Kdy já pak jako žena můžu skutečně prožít, že ano, já se můžu odevzdat, já můžu povolit, já můžu důvěřovat. A současně to je to, co mému muži dodává obrovskou sílu a stabilitu. A zase čím je silnější a stabilnější, tím víc já můžu povolit. A s tímto záměrem jsme vytvořili kurz, který se jmenuje Láska a polarita. A je to 5denní zkušenost a trénink, jak tyto kvality, polarity a přitažlivosti a jiskrnosti a hluboké lásky vnést do sebe, do svého života a do svého vztahu. Je to kurz, který je určený pouze partnerským dvojicím a je opravdu zaměřený na to, abyste v sobě prožili a ukotvili a pak se s tím dokázali vrátit domů. Co to je, když opravdu naplno jdeme do té či oné kvality a najednou se mezi námi rozehrává ten ohňostroj přitažlivosti, živosti, vášně na všech úrovních. A my cítíme, jak naše těla jsou živější, šťavnatější, jak to tam žije. Už to není takový ten neutrální, jo, fungujeme, myslíme, ale je tam skutečně radost, je tam chuť do života, protože tahle vášeň potom vyživuje i další oblasti našeho života. Je to taková ta radost, se kterou se probouzím, to, že mám chuť tvořit, mám chuť dělat věci, mám sílu, mám nápady, mám zkrátka radost. A tak pokud tuhle kvalitu ve svém životě, ve svém vztahu, ale současně i na dalších úrovních života chcete prohloubit a jste pár, tak vás srdečně zvu do kurzu Láska a polarita, který, musím říct, probíhá velmi, velmi výjimečně. Letos ho pořádáme pouze jednou, příští rok ho pravděpodobně pořádat nebudeme, protože na něj nedokážeme najít místo v našich kalendářích. Ale letos ho můžete prožít na začátku srpna. Pokud vás zajímá víc, mrkněte ke mně na web denisapaleckova.cz a v kalendáři akcí najděte kurz Láska a polarita. Budu se na vás těšit.